Bubble, zašpontovat. Co třeba z dobrodružství, kde zubuje piňáta, všichni budou mlátit a budou se u toho střídat. Ten je můj. Kdo by řekl? To třeba dobrodružství, kde celou dobu Jack nebude mluvit. To zablal. To je dobře. Můžem vybrat nějakou, co je třeba normální? No, já nevím, co je třeba pro vás normální. Co třeba dobrodružství, kde všichni pracují v restauraci. Je to normální? Ne. Jo, to je celkem normální. Že jo, to znamená, že dnešní dobrodružství je přímě těžký dny v Squadzio restauracích. A ty budeš naším milovaným manažerem. To jsi neudělal dnešní dobrodružství. Je to pravda, vypadáš jako vhodný manažer pro Tuto naší restauraci. Samozřejmě, už dostávám tunu nápadu. To bylo divný. Uvidíme se za chvíli. No, znovu! Já pro tebe nebudu pracovat jen tak zadarmo. O, já vím, já bych tohle mohl prosadit a Zubl vezme moje místo. Takhle to nefunguje. Výborný nápad, Kingre. Bude výborný tě mít zpátky na týmu. Děláš si srandu? Já pro tebe nebudu pracovat jen tak zadarmo, aby si smyslel. Můžeš mlčet Já jsem teď? Měla bych se naladit na manažerského módu a zapnout všechno. No, s tím sestry, tak se můžeme jít věnovat práci. Ale ne, vypadá to, že jsem vzal regetu a hodil jí do friťáku, jen tak. No. Nic takového se nebude dít v naší restauraci. Co s ním děláš? Zavolám svého šéfa. Ahoj. Mám tu trošku problém se spolupracujícími. Když já jsem nad nějakou nečetlivou věcí, na konci když budou špatný. Počkat, co? Motivace. To je přesně, co chybělo mým dobrodružstvím. Výborné nápady, Gengo. Na konci dne pro tvé spolupracovníky budou čekat jenom špatné věci. Proč bys to dělal? Říká se tomu šílená epizoda a ty dostáváš 3 další sezóny. Au! Co si chcete objednat? Oh, hej, to je Orsman. On je z předešlých dobrodružství. No, ty se ještě nebyla. Ok, číslo 57. Já nenávidím tohle. Ty chceš nenávidět zákazníka, tak to nedělej, když je v restauraci, prosím. To mu svou hodinu na práci, že jo? Oj, Ahoj, jo. Dám si párek, vajíčko a hořčici kombo. A moji kamarádi chtějí jenom 6 palačenek dohromady. ok, ty, ahoj. Jo. Jste v pohodě, paní? Jo, jsem v pořádku. Zavolám objednávku, až bude vaše jméno ready. Jo. Ale já jsem zapomněl na dětskou hračku. Nejseš dítě. Jo, tak dospělou hračku. To ti nevím, kámo. Můžu vám pomoct nějak, paní? Já jsem chtěla říct, ahoj. Ahoj. My dva se známe? Já úplně nevím. Co? Korektor, to je po mně. Ona flirtuje s tím týpkem, protože by byla radši s tím NPC, s náma. Nebo něco takového. No tak tohle nepůjde. Tak se mnou někdo flirtoval. Pány, potřebujeme tu kasy. Nestaň to tady všem znepříjemňovat. Vždyť to je Kamigu. Může ta práce chvilku počkat? Stejně jak to není real. A potom řekni, že nejsem reálný manažer. V každém
každém případě dej prý snídaňové menu, protože je oběd. A už jsem to nechtěl dělat.